u vlogu, který je, no s bambusem, prostě, nikam to nebude, prostě to točíme jen tak pro srandu, možná to dáme. No, ale teď můžeme jít. Ty pičo, lidi, vidíte to? Tady jsme vůbec neplánovali, co to je? Tady za náma. Vidíte to? No tam už není. Nevidí to vidíte. Nebo tam fakt pořád je. Lidi, my nevíme, co máme dělat, tady to vůbec není neplánovaný. Já nevím, jestli to tady vidět, já mám kameru, ale ono to jde tamhle. Fuck you. Já si zdráme, že tady to není normálně. Pojďte čemu na louku. To nás nemůže dohonit. Je tady povídka, že? Vůbec se běží za náma. Že tady někdo umřát, je tady strach. Dobré, běží za náma. Lidi, on prostě zmizel. On zmizel prostě. Ama nebo ne. Ale to fakt není jako normální prostě. Jestli tady to je ta příšera, tak já se zase oběsím, nebo já fakt nevím. Přesně. Ale zdrhli jsme jí, možná je to nějaký prankař. Tak já zase tak musíme jít tamhle za to, jestli to vidíte. Doufám, že nás nevidí. Dobrý, tady čekáme. Tak čekáme tady, doufám, že tady není to. Budeme radši tady čekat dál, aby to prostě to. Ale... Ty vole. Ne. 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 Davo. Ty krásy lidi, já nevím, jestli já se pořád pronásleduji, ale já se mám posrat. Ale fakt tady budeme radši dál. No že jo, to je tak nejhorší, prostě když takhle jdete. A najednou na vás tak slyšíte horor, nekoukáte se na horor, no. Ale hrajete hororové hry třeba v Robloxu. A jste při posílání už, když to spušťujete. No. Tak ty vole, tak tohle ty běží na vlastní kůži to čas. A radši poběhneme, protože nás to vždycky najde, jo, prostě. Jo. My se vždycky schováme. A já nevím, asi o kilometr a on nás zase prostě najde, to je prostě fakt nějaký duch tady toho lesa. Nebo třeba jich tady víc, kurva, jsou tady rozlištění a vědí, že se třeba přišli, ty vole. Tak já si doufám, že není za náma. A asi se tady u toho stromu odpočinem. Že tady doma není možný. My už jsme tady prostě, to tak... Doufám, že jsme mu utekli, protože to fakt je to přesně. My se bojíme. Ne! Ne, to mě to neseš. Ne. Co to je, lidi? Ne. On zase zmizel. Ne. Vypadni. Jo, já už nezvládám mluvit, ale prostě on zase zmizel. Tak. Já fakt, jakože tady prostě to nějaká prostě to. Samé! Kurva, vstaň, samé! Co, kurva? Dobrý. Ty vole, ty vole. Co to bylo?
Co to je? Počkať. Kdo jsi? Hajzle. Vstaň a boj! Ne! Patuč. Ne, jo. Prostě... Failing. Vole, tam tě. Co mi děláš? Ty tam hodíš, vole. Ty vole, fajn. Tak to nebylo. Já bych se dělal toho, že nenapisíš A to bylo všechno, takže už je konec. Možná tam byly nějaké doboučky, jakože to, ale to nevadí, je už konec, takže jestli se vám film líbil, můžete dát like, můžete napsat nějaký pilný komentář, můžete nám dát i odběr a my se s vámi loučíme.